tady blbneš, člověče. Tak dámy, jak? Jako posledně, kapitáne. Všechny Ipekarin, Alnagon, Corellan, Pleomorizin, Solutan. Zkrátka všechno, co jen trochu zavání kodeinem nebo efedrinem. A z čeho se dá uvařit kvalitní perník? Rozumíš tomu? Ten zámek nestačil dodělat, takže tudy se do skladu dostat nemohl. A přesto je sklad vybílený. Záhada zamčeného pokoje. Máte v blázinci vždycky takhle živo? Podívej, jestli nechceš mít malér, tak na to slovo rychle zapomeň. Tohle je psychiatrická léčebna, rozumíš? Jo, jasně, budu si pamatovat. Víš se vůbec, kdo ho zabil? Tak to tady snad jsou ti policajti, ne? Jo, říkal jsi ještě, že se musíme stavit na tom oddělení. Těžkých psychos. Pamatuj si to. Pojď. Hlavně si sežeň co nejdřív pořádný zámek. Copak, tady se krade? Jako všude jinde. Tak pánové, teď jste na řadě vy. Jde na řadě. U výslechu. Já už to mám za sebou. Na co se ti vyptávali? Když jsem včera skončil službu, jestli mi nebylo něco nápadný, normální policajský buzerování. Co se divíš? Když zabijou ošetřovatele, tak logicky volají k výslechu nejdřív ošetřovatele. Vy přece máte u vás na oddělení vedle alkoholiků taky feťáky, že, pane primáři? Ano.
A vy jste si jist, že i během noci jsou dostatečně pod kontrolou? Noční služby drží vedle lékaře i sestra. Já vím. Ale nemůže se stát, že by třeba usnuli? Stát se může cokoliv. Proto jsme taky hned ráno udělali u všech pacientů prohlídku všech skříněk a zásuvek u nočních stolků. A nic? Ztratilo se takové množství léku, že bychom si toho určitě všimli. A odkud víte, jaké to bylo množství? Prosím vás, pane kapitáne, špitální tamtami. Na ty právě spoléhám. Člověče, ukaž se, do čeho ses to nahastrošil? Nech to, ať mě neprozradíš. Hele, kamaráde, já ti ty tvoje kšeftíky překazit nemíním, ale když už seš jednou tady, tak bys nám mohl eventuálně píchnout. Co říkáš? Nic nevím, jsem tady teprve od rána. Ale co se tady stalo, snad víš? Vloupačka a vražda. Možná to bylo jenom zabití. Třeba ho chtěl jenom omráčit. Kdepak. To byla chladnokrevná vražda. Ten chudák měl hlavu na maděru. No tak vidíš, že nic nevím. Ale kdybys náhodou na něco kápnul, tak? Tak si to nechám pro sebe. Připálil byste mi? Tady se nekouří. Pardon. Vy jste ten údržbář? Ano, Franěk, ale elektrotechnik. Tak pojďte dál, pane Franku. A ještě poslední pokoj. Jan Junák, pokoj číslo 14. Stav 5, přítomno 5. Pane primáři, stav 26, přítomno 24. Inženýr Karel Jandák má 3 dny mimořádnou dovolenou. Úmrtí v rodině. Paní Karasová je na rentgenu. Je omluvená. Děkuji. Pokračujte. Bod 2. Hlášení ze záchytné stanice. Službu měla doktorka Soukupová a pan Musil. Byla to moje druhá služba. Na záchytu byly 2 ženy, jedna asi 50letá. Na sobě měla zvratky, špinavý prádlo. Bylo to hrozné. K ránu přivezli mladýho chlapce. Asi 20. Drogy. Byl předávkován pervitinem. V 11 hodin přivezla policie asi 30letou ženu. Měla stavy úzkosti. Pak agrese. Znečistila pokoj. Pak ji museli připoutat. Další bod. Loučení s pacientem. Odchází pan Jaroslav Lauda. Včera jsem byl ve městě kvůli práci. Potřeboval jsem cigarety, už jsem se vracel. Po všem tom si připadám jak vůl. V té hospodě jsem si dal jednoho ruma. Hovořili jste o tom na skupině? Jo. Šel jsem rovnou za paní doktorkou. A teď jsem chtěl, abyste to všichni věděli. Stydím se. A proč jste si nešel pro cigarety do nějaké prodejny? Víte přece, že musíte předcházet nástrahám. Já to nechápu. Ale my se musíme naučit venku žít vedle alkoholu, pane primáři, ne s ním. Chtěl bych vědět, Jardo, jestli si na to myslel hned od začátku. Ne. Vůbec ne. Byla to jakási neznámá síla, která... Já se bojím zítra ven. Ať vstane, kdo věří v podobných situacích na neznámou sílu. Většina tedy v neznámou sílu nevěří. Posaďte se. Co si o tom myslíte? Třeba vy, Evo. Je to psychická závislost.
Dokud ji pan Lauda, asi každý z nás, přesně nedefinuje v sobě, bude podobný situace svádět na neznámou sílu. Měli byste všichni odtud odcházet s tím, že víte, co máte dělat ve většině situací. To by byl ideální stav. Musíme se o to všichni pokusit. Tři, prosím vás, já jsem novej, kam to mám složit. Pojďte za mnou. Tady to je. Pardon. A to špinavý vždycky odvezete do prádelny. Ale paní Marcelo, co pak bych si dovolil nabídnout vám něco, co by uškodil vašemu zdraví? Požádal vás o to manžel? To snad není důležité. Váš stav je prostě takový, že víkend můžete klidně trávit v rodinném kruhu. Nemám rodinu. Máte manžela? No právě. Nechcete se mi s něčím svěřit, paní Marcelo? Mohla bych odejít. Prosím. Co pak jsem tě někdy podtrh? Víš moc dobře, že to mám od šéfa zakázaný. Ale já zítra beru, čestně. Čestně, nečestně, přijď si, až budeš mít. Zdar, kámo. Čau. Máš problém? Nechce ti dát? To si nevšímeš. Proč pak jste na kolegu taková zlá? Slyšel jste, že si nemáte všímat. No to bych ale musel být slepý, abych si nevšiml takový sex bomby za půl. Doufám, že ti nalezu do zelí. Nech toho, nebo mi to tady celý posereš. Chceš založit? Kdybyste neprdala. Račte si vybrat. Já myslel to, co chtěl on. Nevím, co chtěl on, nejsem jasnovidka. Aha. Takže tajemství. No doufám, že sladký. Přinul se za mě u té buchty. U jaké buchty? No u té barmanky včera. Ty myslíš Blanku? No. Koupil bych nějaký péčko. Pak mě dá na seznam. Na jaký seznam? Desítka. Co to kecáš, frajere? To jsi zdovil naposled. No, tak mě nemáš podezřívat. Já od Blanky žádný péčko nebo podobný sračky nekupuju. Ne? Nedělej ze mě pitomce. Co to bylo včera? Co jsi to kupoval? Lízátko? Ale no tak, chlapci, přece se nebudete prát kvůli lízátku. Máte pravdu, strejdo. Lízátka za to nestojí. Tomsa, dobrý den. Já jsem uhlášen. Děkuju. Ty poznatky, které jste mi přinesl, uznejte sám. Jestli chcete, abych vám sehnal důkazy, které byste mohl použít při rozvodovém řízení, tak to řekněte rovnou. Kdo tady mluví o rozvodu? Něco takového mě ani nenapadlo. Ačkoliv
Nemáte ponětí, co je to žít s alkoholičkou. Kolik já jen investoval do její zubní ordinace. A co? Teď mě v ní zahalí těžký statisíce. Nebýt syna, myslím z prvního manželství, kterého stejně má žena, nevím proč, nemůže ani cítit. Takže přece jenom rozvod. Ale ne. Ani nápad. Já svou ženu miluju. Promiňte. Pardon. Docent Soukup. Věříte, že přijdu o pár minut později, ano? Nerad ruším, ale říkal jste, že vám vrtá hlavou, proč vaše paní odmítla léčení v soukromém sanatoriu. Neumím si vysvětlit, proč trvá na té hrozné léčebně. Slyšel jsem, že tam mají pacienti podplacený personál. Myslíte přísun pití? Nejenom to. Z čeho všeho vlastně svou ženu podezíráte? Máte na mysli eventuálního přítele, abych tak řekl? To chci slyšet já od vás. Prostě vás žádám, abyste sledoval, s kým se stýká, jak často má vycházky a kde je tráví. Rozumím. Ahoj. Promiň, tati, nevěděl jsem, že máš pacienta. Ale ne, jen zůstaň. My už jsme s pánem pro dnešek hotovi. Já si ozvu, pane docente. Naschledanou, pánové. Naschledanou, pane. Díky. Taky, Renku. Za týden se zase můžeš zastavit. Tady to máš, miláčku. Hele, tvůj kámoš. Sakra, pěkný kámoš. Včera mě málem zabil. Nekecej. Fakt. Chtěl, abys ho dala na seznam. Jaký seznam? Co je to za blbost? Ten chlap se mi vůbec nelíbí, na něho dej bacha. Seznam? A jaký seznam? To já nevím. Co je to vůbec za chlapa? Prej saniťák nebo co? Od nich z Blázince. Z Blázince? Víc nevím, akorát, že se jmenuje Tomsa. Ráda se na tebe dívám. Je mi s tebou hezky.
Podívej. Dobrý den. No a co? Většině mě v patách. A to si jenom namlouváš. A to, že tě šmírovala při koupání, to si taky jenom namlouvám. Ale no tak. Já vím, že jsi nervózní, ale to přejde, uvidíš. Smím, sestři? To se ví, že smíte, bratře. Děkuju. Ahoj. Co pak mu přilítlo přes nos? To snad musíte vědět vy, co jste si udělali. Možná, že mu vadí, že po vás jedu. A nejedete? Vy jste si toho už všimla? Já ti to potom vysvětlím. Ty mě! Už nic nevysvětlíš. Ty hajzle! Oh, nevyšilo, já mi paní, dáš tady do sebe! Musím k sakru všechno sám. Jak se na vás postarám? Co stali tou holkou? Kýbl vody na hlavu a vyhodí. A ty pojď se mnou. To byl mladý soukup, ne? Vy ho znáte? No tak trochu. Spíš jeho tátu. Pana docenta. Já k němu chodím na gindu. Já taky. Ale na panák. Řekl jsem ti jasně, že nikdo z našich si nesmí ani líznout. Platí to i pro ty tvý kočky. Svetovaná nebyla, to ti garantuju. Svetovaná nebo ožralá. V tom nevidím žádný rozdíl. A pamatuj si, ta holka mě sem víckrát nepáchne. Hlavně mě pořád nelží! Se tebe můžu vysát, ty krát. Ne, nic jiného neděláš, než kecáš a kecáš! Srse! Pořád! Jo! Dělej! Je tady člověk od kriminálky a chtěl by s vámi mluvit. Můžu mu klidně říct, že vám není dobře. Proč? Není důvod. Totiž jsou zde jisté okolnosti, které se ovšem netýkají vás, paní doktorko. A koho se ty okolnosti týkají? Manžela? Nevíte, jestli váš syn, myslím, nevlastní syn,
Vlastního nemám. Promiňte. Nevíte, jestli půjčil vašemu muži větší částku peněz? Ten a půjčit? Pokud vím, celý život z manžela peníze spíš loudil. Teď ovšem se situace obrátila. Váš pan manžel má potíže se splácením dluhu za polikliniku, kterou privatizoval, zatímco syn Petr si žije na vysoké noze. O Petra se nestarám. A manželovo podnikání, upřímně řečeno, mě taky nezajímá. Ahoj, tati. Vítám tě. Ty jsi to vážně dokázal, Petře. Chceš kvitanci? Ale tati. Zdravím tě, Honzo. Ano. Rozumím. Co se děje? Za Marcelou byla kriminálka. Co chtěli? Zatím nevím. Prosím tě, nemohl bys to vzít k sobě? Ale tati, žádnou paniku. No, prosím tě, jenom se netvář. Až si tady odslouží 1700 jako já, tak ti to ani nepřijde. Pěkně děkuju. Ahoj, Martine. Co tak naštvaně, kolegáčku? Žádnýho tvýho kolegáčka tady nevidím. Člověče, netušil jsem, že se za nás státem placený tolik stydíš. No nic, já jsem jenom myslel, že by tě to mohlo zajímat. Před chvílí jsem vyslýchal paní doktorku Soukupovou. Kde mě to nezajímá? A co by mě jako mělo zajímat? No, že paní doktorka Soukupová nastoupila léčbu asi tak 10 dní před vykradením lékárny. Co? No. A když paní doktorka nastoupila v loni léčbu poprvé, taky došlo k vykradení. Není to náhoda? No nazdar. Hele, tvůj chlebodárce. Já radši jdu. Ahoj. Ahoj. Hodně štěstí, soukromníku. Co se děje, Marcelo? Že se kolem tebe motají policajti? Na to by ses měl zeptat synáčka. O něho se zajímali. O Petra? Pane Bože. Něco se stalo? Petr zas něco proved? Ne. Nic. Alespoň doufám, že nic. Doufáš. A co pro Boha mohu jiného? Než doufat. Nemáš tušení, jak bych tě teď potřeboval doma. K čemu? Soloutan a efedrin dej do zadního traku. Dodat si listy mi pak přivezte. Magistra Loulová, pane kapitáne. Všechno už je na místě, přesně jak jste si přál. Thank you.
Ahoj, Bláňo. Ahoj. Kde je šéf? Vzadu. Dík. Čau. Mně se to dvakrát nelíbí. Tak rychle po sobě navážet. Je to skoro ve stejným termínu. Skoro. Já to sleduju. Jo? Jo. A co ten chlap? Ten saniťák, co nám sem pořád strká nos. To může být náhoda. Tak kamaráde, z toho já už jsem vyrost, abych spolíhal na náhodu. A taky jsme tam měli smrťáka. A to se nemělo stát. Jo. Ale za to nikdo nemohl. Vždycky někdo za něco může, to si pamatuj. Stačí malá chybička. A nezapomeň, v tom kšeftě se točí moje prachy. Takže nic? Ne. Blázinec tentokrát vynecháme. Máte tady telefon, paní Soukupová. Soukupová, prosím. Cože ty? No dobrá, jak chceš. A kde? Stalo se něco? Minule jste mi nabídl vycházku. Jistě, vzpomínám si. Chtěla jsem poprosit, kdyby to bylo možné zítra. To je středa, že?
Samozřejmě. Řeknu sestře, napíše vám propustku. Prej u tebe byly fízlové, Matinko. Buď klidný, ode mě nic neví. Co bys jim taky mohla říct? No, například to, že si už jako student kradl otci recepty. Víš moc dobře, že nefetuju. Ty radši pečeš a prodáváš. O tom ses jim doufám nezmínila. A jestli ti šlo jen o tohle, tak už bych snad mohla jít. Ještě moment. Týká se to táty. Má velký problémy se splácením té polikliniky. Ale co ti na něm najednou tolik záleží? S těma receptama se zachoval jako Grant. Před policajtama to vzal všechno na sebe. A na to se nezapomíná. A ty bys taky neměla zapomínat na to, že mu tam zahálí jedna zubní ordinace, pořízená pro tebe. A ty místo toho, aby ses v ní činila, si válíš šunky v té státní vodvikárně. Já si tam neválím šunky. Já se tam léčím. Neříkej mi, že s tím tvým alkoholismem je to tak zlý. Víme dobře, co tě tam drží. Co víš? Vím o jedný čupr sestřičce. A dokonce ti můžu říct, jak se jmenuje. Chápu, že je to s ní zábavnější v posteli, než se starým pánem, ale... To je sprostý. Co pak je sprostý, Matinko? Dneska už se to tak nebere. Holky s holkama, kluci s klukama. Že jo? Sprostý je, Matičko, že necháváš starýho pána samotného a ve srabu, aby si lámal hlavu, co tě tam v tom blázinci drží. A protože ten starý pán je náhodou můj otec, tak ti radím, abys to tam rychle zabalila a šla vydělávat. Rozumíš? Jinak ti udělám takovou ostudu, že se z ní už nevymotáš. Těšilo mě, paní doktorko. Přejete si ještě něco? 2 deci vodky. Ano. Paní Soukupová z oddělení. Paní Soukupová, prosím vás. Tak. Tak, tady máte trubičku a foukejte. A foukejte. Tak foukejte. Pořádně. Až do konce. Ještě. Ještě půl rok. Telefon. Ano, pane docente. Zítra ráno u vás na klinice. Tak zač vás platím, když se musím od svého kolegy primáře dozvědět, že má paní přišla z vycházky opilá. Nepovažoval jsem za nutný vás informovat, pane docente, protože... Upřímně řečeno, za to může váš syn. Můj syn?
No to nemyslíte vážně. Smrtelně vážně, bohužel. Co já jsem s tím klukem už zkusil? Promluvím s ním. Mimochodem, poslyšte, pane Tomso, vy jste dřív pracoval u policie, vidíte? Nemohl byste mi zjistit, samozřejmě za příplatek, co tam vlastně mají proti mému synovi? Oni proti němu něco mají? Nedělejte, že o tom nic nevíte. Já prostě nevím. Nevím, myslím si, jestli snad náhodou nějaký anonym. Je mi líto, pane docente, ale tak dobrý známý tam zase nemám. Samozřejmě, že můžete odejít, paní Marcelo. Je to na vás. Ale když uvážíte, jak pěkně se za vás potom všem komunita postavila, co říkáte? Neměla byste si to ještě rozmyslet? Tak balíme, Jardo. A dneska v noci zase tady. Sedmičko, tady jednička. Konec akce. Už? Máš toho málo? Ještě se ptej. Počkej, až toho grázla dostanu. Myslíš, že je na něho spolehnutí? To nechte na mě, šéfe. A na mě snad spolehnutí je, to víte. Ještě jednu? Nemám ani foka. Tak co tady zacvání? Znáš Petra? Myslíš toho inženýra? Mm-hmm. Jasně, že ho znám, o co jde. Potřebovala bych ho trochu ohlídat. Jak ohlídat? Hodit po něm nenápadně očkem, tak 3-4 dny. Musím do práce. Co kdyby si vzal na pár dnů volno? Co říkáš, Fešáku? A co za to? Tady je záloha. Ale jenom do konce týdne. Víc volna mi nedá. Ahoj. Co tady děláš? No co? Na dýzvu nesmím, k tobě nesmím. Tak co vlastně smím? Příště aspoň zavolej, pojď.
co vlastně chceš? Svou odměnu. Je to 3 dny, co přišlo zboží. Kdy to budete vybrat? To není moje věc. Je tam toho skoro 2x tolik, co normálně. Vy to necháte ležet? Říkáš 2x tolik? Předevčírem si říkal, že šéf je proti. Co to takhle jednou zkusit bez šéfa? Myslíš bokovku? Nemůžu nechat tátu ve štychu. Je to rozumný, že každou korunu, kterou vydoluješ, odneseš tatičkovi? Tak kde tohle se neplatí, jo? Pojď, pojedeme k tobě. Dneska nemůžu. Poslední dobou nějak často nemůžeš. Moc práce. Aspoň pusu, pítáku. Dřív si to uměl líp. Tak jo, tak jsme domluvení. Takže zítra jako obvykle, jo? Jo, nemáš tu něco pro něj? Aby měl kuráž. No víš, od toho smrťáka je nějaký nervózní. Tak, ahoj. Pozdrav od přítele, miláčku. Mohla bys mě už konečně říct, kdo to je ten náš přítel? Kdo se moc ptá, moc se dozví. A co teda smím vědět? Do lékárny přišlo zboží. Už zas? Policajti už tady nestraší, tak z čeho máš strach? Už pár dní tady nebyla ani noha. A kdy? Dám ti vědět. A uvidíme se ještě? Myslím, před tím, jak minule. To víš, že tě neošidím. Blázinku.
Jdeme na to. Kdybych měl rozum, tak se o to nehnu. Máš mě vůbec ráda? Ale no tak. Dneska už to bude naposledy. Vážně. To jsi říkala už posledně a víš, jak to dopadlo. Od té doby nemůžu spát. Ty jsi přece za nic nemohl. Neměl šmírovat. Tentokrát už to bude naposledy. Víš přece, jak mám ráda peníze. Ale už chci mít taky klid. Já už těm slibům nevěřím. Jakým slibům? Třeba, že se vezmeme. Musíš mi věřit. Ano? A naši svatbu probereme jindy. Teď na to není vhodná chvíle. No tak. Seber se. Máme nejvyšší čas. Dělám to pro tebe. Jenom pro tebe. Po dnešní noci už budeme mít tolik, aby jsme toho mohli nechat. Nemáš oheň. Mohlo mě napadnout, že se švíz. A by nějak to bylo i minule, viď? Přišel někdo, kdo tě znal, tak zopraštil. A ne, to není pravda. Ale je. Musel jsi ho dobít, aby nemohl mluvit. Ale ne, to je lež. Lži si nech na výslech, budeš je tam potřebovat. Teď se otoč. Otoč se ke mně zády. Klekni si. Rošněruj si pravou botu, vytáhni kaničku a polož ji vedle sebe na zem. Dělej! Dělej! Hodnej. Lehni si na břicho a ruce si dej na záda. A žádný blbosti, varuju tě. Sedni a buď tiše. No ahoj, promiň, že ruším. Ale sklapla past. No jaká past?
Vaše akce Bílá pást. Probuď se, prosím tě, Tomsa u telefonu. No, volám z Blázince z lékárny. Moc mě to mrzí, hoši, ale zase jsem vás předběh. Mám ho. Brzo ho uvidíš. Teď si vem tušku a napiš si pár adres. Zajede do Nová Plavní 37, Radka Králová, byt je v prvním poschodí. Čtyřka, ozvi se. Ano, příjem. Ty jedeš do Štefánikové 19 a pospěšte si. Pětka, slyšíš mě? Ano, příjem. Zajistěte průzu, je v diskoklubu. Neměl jste to špatně vymyšlený. Policajti si marně lámali hlavu s tím, jak někdo mohl během pár minut vybílit lékárnu a ještě stačil elegantně zmizet. Věřte mě, já jsem to nedělal kvůli prachu. To vám tak věřím. Kvůli fetu, ne? Kvůli Radce. Aha. A to zase kvůli prachatýmu frajerovi. To ne, to neříkejte. My jsme se měli brát. Kriminální policie. Co se děje, pánové? A ničemu nerozumím. To se hnedka dovíš, kamaráde. Co jste dělal dnes po půlnoci, pane inženýre? Co bych dělal? Spravuju auto, ne? Nikde jsi nebyl? Kapota je teplá. Jo, blbne mi karburátor, tak jsem to byl projet. Karburátor, jo? Jo. Pánové? To víte, že chceme. Nazdar. Nazdar, chlapi. Vezu vám dáreček. No? Můžeš ho prosím tě hodit Váchovi? Jasně. Asi potřebuji odběhnout ještě. Za 5 minut se objevím. Dobrý. Díky. Thank you.
Dobrý večer, pánové. Vypadáte, jako když něco hledáte. Je libo trochu perníku? Jako předkrm? Když půjdete za mnou, vzadu je spousta dalších dobrat. Nezapomeňte sklonit hlavu, je to trochu nízké. Počkej, jede sem Králová. Stůj! I Pekarin, Alnagon, Solutan. Ty musíš být strašně nemocný, inženýrku. Neděli z pana Soukupa hypochondra, prosím tě. Vy to nebylo jenom pro něj, že ne? Co tady děláte vy, pacient mýho táty? Dal mi dovolenou. Tak si ji užij. A podobně. I když tak dlouhou, jakou teď dostaneš, ty bych nechtěl. Mám pro tebe bezvadný fáro. Jo, ty bys radši k té krasavici. Už jsem vás jednou žádal, abyste mi netykal. Buďte rád, že vám jen tyká, pane Soukupe. Kdybych byl na jeho místě, já dal bych vám do zubu. Doufám, že jsme kompletní. Tak to tady můžeme zabalit. A doufám, nemusím nic. Ty samozřejmě nemusíš nic. Solisto. Miláš si? Doporučuje 5 lékařů ze 4. Ještě, že jste aspoň ní dokázal udržet stranou všeho toho zmatku. Byla to moje povinnost. Nezlobte se, že to říkám, ale synovi jste nemusel pomáhat do kriminálu. Co se dá dělat? V plánu jsem to neměl. Protože kdybych viděl, do čeho se namočím, tak... Co pak? Nevíte? No, nevím. Drogy, praní špinavých peněz, dokonce vražda. Jak to myslíte? Tak, jak to říkám. Jo, tak za to já nemůžu. Když myslíte? Peníze vám zítra pošlu. Prosím vás, nevíte, kolik hrozí mému synovi? Nevím, nejsem soudce. Ovšem. Chápu. Hlavně, že chápete, pane docente. S Bohem. Thank you.
Tady blbneš, člověče. Tak dámy, jak? Jako posledně, kapitáne. Všechny ipekarin, alnagon, korelan, pleomorizin, solutan. Zkrátka všechno, co jen trochu zavání kodeinem nebo efedrinem. A z čeho se dá uvařit kvalitní perník? Rozumíš tomu? Ten zámek nestačil dodělat, takže tudy se do skladu dostat nemohl. A přesto je sklad vybílený. Záhada zamčeného pokoje. Máte v blázinci vždycky takhle živo? Podívej, jestli nechceš mít malér, tak na to slovo rychle zapomeň. Tohle je psychiatrická léčivda, rozumíš? Jo, jasně, budu si pamatovat. Víš se vůbec, kdo ho zabil? No, tak o toho tady snad jsou ti policajti, ne? Jo, říkal jsi ještě, že se musíme stavit na tom oddělení. Těžkých psychos. Pamatuj si to. Pojď. Hlavně si sežeň co nejdřív pořádný zámek. Copak, tady se krade? Jako všude jinde. Tak pánové, teď jste na řadě vy. Jde na řadě. U výslechu. Já už to mám za sebou. Na co se ti vyptávali? Když jsem včera skončil službu, jestli mi nebylo něco nápadný, normální policajský buzerování. Co se divíš? Když zabijou ošetřovatele, tak logicky volají k výslechu nejdřív ošetřovatele. Vy přece máte u vás na oddělení vedle alkoholiků taky feťáky, že, pane primáři? Ano.
A vy jste si jist, že i během noci jsou dostatečně pod kontrolou? Noční služby drží vedle lékaře i sestra. Já vím. Ale nemůže se stát, že by třeba usnuli? Stát se může cokoliv. Proto jsme taky hned ráno udělali u všech pacientů prohlídku všech skříněk a zásuvek u nočních stolků. A nic? Ztratilo se takové množství léku, že bychom si toho určitě všimli. A odkud víte, jaké to bylo množství? Prosím vás, pane kapitáne, špitální tamtami. Na ty právě spoléhám. Člověče, ukaž se, do čeho ses to nahastrošil? Nech toho, ať mě neprozradíš. Hele, kamaráde, já ti ty tvoje kšeftíky překazit nemíním, ale když už seš jednou tady, tak bys nám mohl eventuálně píchnout. Co říkáš? Nic nevím, jsem tady teprve od rána. Ale co se tady stalo, snad víš? Vloupačka a vražda. Možná to bylo jenom zabití. Třeba ho chtěl jenom omráčit. Kdepak. To byla chladnokrevná vražda. Ten chudák měl hlavu na maděru. No tak vidíš, že nic nevím. Ale kdybys náhodou na něco kápnul, tak... Tak si to nechám pro sebe. Připálil byste mi? Tady se nekouří. Pardon. Vy jste ten údržbář? Ano, Franěk, ale elektrotechnik. Tak pojďte dál, pane Franku. A ještě poslední pokoj. Jan Junák, pokoj číslo 14. Stav 5, přítomno 5. Pane primáři, stav 26, přítomno 24. Inženýr Karel Jandák má 3 dny mimořádnou dovolenou. Úmrtí v rodině. Paní Karasová je na rentgenu. Je omluvená. Děkuji. Pokračujte. Bod 2. Hlášení ze záchytné stanice. Službu měla doktorka Soukupová a pan Musil. Byla to moje druhá služba. Na záchytu byly 2 ženy, jedna asi 50letá. Na sobě měla zvratky, špinavý prádlo. Bylo to hrozné. K ránu přivezli mladýho chlapce. Asi 20. Drogy. Byl předávkován pervitinem. V 11 hodin přivezla policie asi 30letou ženu. Měla stavy úzkosti. Pak agrese. Znečistila pokoj. Pak ji museli připoutat. Další bod. Loučení s pacientem. Odchází pan Jaroslav Lauda. Včera jsem byl ve městě kvůli práci. Potřeboval jsem cigarety, už jsem se vracel. Po všem tom si připadám jak vůl. V té hospodě jsem si dal jednoho ruma. Hovořili jste o tom na skupině? Jo. Šel jsem rovnou za paní doktorkou. A teď jsem chtěl, abyste to všichni věděli. Stydím se. A proč jste si nešel pro cigarety do nějaké prodejny? Víte přece, že musíte předcházet nástrahám. Já to nechápu. Ale my se musíme naučit venku žít vedle alkoholu, pane primáři, ne s ním. Chtěl bych vědět, Jardo, jestli si na to myslel hned od začátku. Ne. Vůbec ne. Byla to jakási neznámá síla, která... Já se bojím zítra ven. Ať vstane, kdo věří v podobných situacích na neznámou sílu. Většina tedy v neznámou sílu nevěří. Posaďte se. Co si o tom myslíte? Třeba vy, Evo. Je to psychická závislost.
Dokud ji pan Lauda, asi každý z nás, přesně nedefinuje v sobě, bude podobný situace svádět na neznámou sílu. Měli byste všichni odtud odcházet s tím, že víte, co máte dělat ve většině situací. To by byl ideální stav. Musíme se o to všichni pokusit. Tři, prosím vás, já jsem novej, kam to mám složit? Pojďte za mnou. Tady to je. Pardon? A to špinavý vždycky odvezete do prádelna. Ale paní Marcelo, co pak bych si dovolil nabídnout vám něco, co by uškodil vašemu zdraví? Požádal vás o to manžel? To snad není důležité. Váš stav je prostě takový, že víkend můžete klidně trávit v rodinném kruhu. Nemám rodinu. Máte manžela? No právě. Nechcete se mi s něčím svěřit, paní Marcelo? Mohla bych odejít. Prosím. Co pak jsem tě někdy podtrh? Víš moc dobře, že to mám od šéfa zakázaný. Ale já zítra beru, čestně. Čestně, nečestně, přijď si, až budeš mít. Star kámo. Čau. Máš problém? Nechce ti dát? Toho si nevšímeš. Proč pak jste na kolegu taková zlá? Slyšeli jste, že si nemáte všímat. No to bych ale musel být slepý, abych si nevšiml takový sexbomby za půlku. Doufám, že ti nalezu do zelí. Nech toho, nebo mi to tady celý posereš. Chceš založit? Kdybyste neprdala. Račte si vybrat. Já myslel to, co chtěl on. Nevím, co chtěl on, nejsem jasnovidka. Aha. Takže tajemství. No doufám, že sladký. Přinul se za mě u té buchty. U jaké buchty? No u té barmanky včera. Ty myslíš Blanku? No. Koupil bych nějaký péčko. Pak mě na seznam. Na jaký seznam? Desítka. Co to kecáš, frajere? To jsi zdovolil naposled. No, tak mě nemáš podezřívat. Já od Blanky žádný péčko nebo podobný sračky nekupuju. Ne? Nedělej se mě, pitomce. Co to bylo včera? Co jsi to kupoval? Lízátko? Ale no tak, chlapci. Přece se nebudete prát kvůli lízátku. Máte pravdu, strejdo. Lízátka za to nestojí. Tomsa, dobrý den. Já jsem uhlášen. Děkuju. Ty poznatky, které jste mi přinesl, uznejte sám. Jestli chcete, abych vám sehnal důkazy, které byste mohl použít při rozvodovém řízení, tak to řekněte rovnou. Kdo tady mluví o rozvodu? Něco takového mě ani nenapadlo. Ačkoliv
Nemáte ponětí, co je to žít s alkoholičkou. Kolik já jen investoval do její zubní ordinace. A co? Teď mě v ní zahalí těžký 100 000. Nebýt syna, myslím z prvního manželství, kterého stejně má žena, nevím, proč nemůže ani cítit. Takže přece jenom rozvod. Ale ne. Ani nápad. Já svou ženu miluju. Promiňte. Pardon. Docent Soukup, vyříďte, že přijdu o pár minut později, ano? Nerad ruším, ale říkal jste, že vám vrtá hlavu, proč vaše paní odmítla léčení v soukromém sanatoriu. Neumím si vysvětlit, proč trvá na té hrozné léčebně. Slyšel jsem, že tam mají pacienti podplacený personál. Myslíte přísun pití? Nejenom to. Z čeho všeho vlastně svou ženu podezíráte?